Školství v hradecké městské části Kukleny má mnohaletou historii. Budova základní školy Kukleny byla postavena v letech 1900 až 1901. Městská část si tady místní postavila a protože pak už úplně nestačila, tak vlastně byla v 50. letech rozšířena o pavilon, který kdybyste koukli za mnou z okna, tak ho vidíte. Studium na základní škole Kukleny je zaměřeno na všeobecné kvalitní vzdělávání. Nespecializujeme se. Chtěli bychom být nejlepší školou pro plačické a kuklenské žáky, to je asi naše ambice, taková ta největší. A žáků máme zhruba teď 350, a na prvním stupni máme jednu třídu v ročníku, na druhém dvě nebo tři. Jsme spádovou vlastně školou pro stěžery praskačku a kratonohy, kteří k nám chodí do šesté třídy. A pokud se projdete po Kuklenách, tak zjistíte, že je tady momentálně rozestavěných 1700 bytových jednotek, které během vlastně roku dvou dojdou do končení, tak si myslím, že asi v tomhle údeji nepatrně popojedeme nahoru. Kromě klasické výuky v historické budově nabízí škola žákům také řadu volnočasových aktivit. Specifikou Kuklen je, že máme vlastně ohromnou sportovní halu 42x23 metrů, což je něco, co je vlastně unikátem. A díky tomu tady nejenom spolupracujeme s organizacemi sportovníma, to je jsme vlastně partnerskou školou fotbalistů Slávie, případně florbalového oddílu EPC Hradec Králové, IBK Hradec Králové. A vedle toho teda jedeme i vlastní kroužky, florbal, basketbal, volejbal. A tanec tady je, co se týče těch pohybových, asi jsme středisko v Hradci Králové pro nebeský tanec. To je vlastně, visí tady muži, ženy na šálách poměrně často, chodí sem žongléři. Máme tady hudební kroužky. Co se týká vize do budoucna, tak hlavním přáním je vybudování nové školní jídelny. Těšíme se, že budeme budovat 26. Máme slíbenou, že nám postaví novou jídelnu a potom tady toužíme, protože ten dům, ve kterém my jíme, je momentálně nejstarší zděnou stavbou v Kukledách. Co se týká výuky, chce škola i nadále budovat klima, ve kterém budou spokojeni žáci, rodiče i pedagogové, a které bude pro děti smysluplné a bude je ve výuce posouvat dál.